že tady mám jednu ze svých nejdůležitějších rolí. Vstávat ráno, to je pro mě procházka peklem. A změna. Já jsem absolutně spokojený s prací choreografů. Zaplať pánbu, ty choreografové byly na mojí úrovni. Šel jsem se jako bál, že budu muset trávit na těch zkouškách hodně času, abych je doučil to, co neumějí. A naštěstí jsme se jako setkali na téměř stejném levelu, takže klobouk dolů. Jsem sexy baby. Mám radost, že jsem s váma mohla být, že jsem s váma 3 měsíce mohla v podstatě žít. No a doufám, že to tímhle nekončí a že se budeme dál potkávat a že mě naučíte tancovat prostě k Beyoncé. Tanečníci, kteří účinkují v Tvář má známý hlas, jsou pro mě jedni z největších profesionálů, který jsem kdy v životě potkal. Já, který jsem moc neumím, nebo nejsem zběhlej tanečník, tak obdivuju, že dokážou se v jednom díle naučit tolik různých choreografií, být koncentrovaní, převlíkat se do tolika různých kostýmů. Mají s náma, s Polinama trpělivost, za to moc děkuju a si vám posud. To byla naše druhá rodina, protože tam jsme vlastně strávili u nich nejvíc času. No prostě komplexně absolutní pohoda. Se všema. S Evženem, s Angie, s Fandou. No pro mě to byla úplně nová zkušenost, protože jsem vlastně první 2 série jenom tancoval a ve 3. sérii jsem byl oslovený i na to, abych dělal choreografie. Časově to bylo úplně extra náročné, 3 měsíce pořád tady každý týden. Ale vedlo se mě. Při natáčení jsme si zažili hodně legraci, spoustu cool věcí jsme tady dělali a strašně jsme se to užili, jo. Honky, a fakt máte hezký oči. Jako, myslím si, že o kostýmu to dneska není, že jo? Já už jsem vydělal všechno, co jsem potřeboval. Bez nich by žádný to číslo, pokud tam jsou, tak by nebylo ono, protože oni skutečně dokreslují veškerou tu atmosféru, musí vlastně dohrát nás, se říká, že to je křoví, že jo? Já to beru spíš z takového divadelního pořekadla, že krále dělají podaní. Pozval jsem se mojí mamku. Jak se ti účinkuje? Jo, je to? Oni byli úplně moje největší podpora. Rodina a tanečníci. Všichni děkuju, protože to bylo úplně fantastické. Byl skvělý a že děkuju za všechny krásné tréninky, které jsme spolu měli. A že doufám, že si spolu ještě zatancujeme. Já chci všem tanečníkům poděkovat, byli jste fakt fantastický, úžasní lidi a skvělí tanečníci, skvělí choreografové, Angie, Jemi, Františku, všichni, nechci nikoho teď vypichovat, ale opravdu děkuju moc.